FTVS, jak tady lítá z toho zbraní, kdo to je? To je ten Gany. To byl ten Gany. Nezabiješ ho. Ne? Už udělal nesmrtelnost, jo. Nejde označit nic. No, dívej, jak letí. Dívej, dívej, dívej. Na padáku. A zas nahoru. To je mrtka. To je kunda, ale... Je, zas padák. Šup, dolů. A už se od něho, už se odpojou od nich všichni, no. To hrade do kytek. Nezabiješ. Jo? Někdo... Ty jsi ho sundal. No jasně. Kde se objeví znova? Už je na vrchu. Kde? Už je někde nad budovou. Vidět. Mě dal paneš, vole. On je sám ve skvodě, tak a nejde se k němu.